Je tady part 1, adoptovaná, takže jakože se bude adoptovat dítě a pak uvidíte sami, takže jdeme na to. Takže maminka stává, jo, takže půjde, no, takže stávej. Ano, už stávám. Jo, jinak lidi, třepe se mi ruka, jo. No, tak já se jdu přezlíct a víš o tom, že dneska půjdeme pro tu adoptovanou? A jo, vlastně, no, tak to je novinka. Tak jo, tak já se převleču. No, tak já jdu budit Laurinku a ty očekávám, že se půjdeš dívat na televizi, že? No jo, já jdu. No, tak já jdu. Laurinko, stávej! Takže part 2 bude chvíli, protože do tohohle videa už se mi to nevleze. Takže papa!